Chřipková epidemie, která v minulých dnech plošně zasáhla celou Českou republiku, se nevyhnula ani Zlínskému kraji. O epidemii mluví hygienici v případě, že počet nakažených chřipkovým virem je vyšší než 1500 lidí na 100 000 obyvatel. Virus se šíří hlavně v zimě, přičemž hlavním problémem je jeho neustálá schopnost mutovat. Pokud se mnoho změní, ta jeho struktura, říká se tomu shiftová varianta, a v tom případě lidé, kteří se nesetkali s tímto virem nebo s tou mutací toho viru, nemají protilátky, tak onemocní. A protože ta shiftová varianta bývá velmi značně změněná ta struktura a většina lidí nemá tyto protilátky, tak onemocní velké množství lidí. Proti chřipkové nákaze se dá účinně bránit vakcínami. Ty lékaři doporučují aplikovat hned na podzim. Očkování je možné i v průběhu zimy. Lidé pak ale riskují, že onemocní dříve, než si tělo stihne vytvořit protilátky. Hygienici doporučují řídit se také těmito jednoduchými radami. Omezit zejména chození do kin, do divadel, na nějaké společenské akce. Samozřejmě a vyhýbat se těm místům, kde je ta větší kumulace těch lidí. Potom je to samozřejmě dostatek pohybu, dostatek vitamínu, přísun vitamínu, ale nicméně i ochrana sama sebe. Chřipka se šíří kapénkovou infekcí. Při kýchnutí se tak virus může rozptýlit až do 2 metrů od nakaženého. Zůstává pak na předmětech každodenní potřeby. Na škodu proto není ani zvýšená hygiena. Když už onemocním, to je taky dobré si uvědomit, že aby nespůsobila onemocnění dalším lidem, to znamená nechodit, ideálně by bylo nechodit třeba do zaměstnání nebo do škol, tak aby do té doby, než vylučuju ten virus, což většinou bývá minimálně ty 4 dny, tak abych nenakazila své okolí. V kraji se s akutním respiračním onemocněním léčí v současné době asi 9 000 lidí. Hygienici proto v pátek vydali doporučení ke zrušení návštěv ve všech nemocnicích a lůžkových zařízeních. Napriek tomu, že počasie na prelome rokov rozhodne nepraje športom pod holým nebom, pomaly sa blíži začiatok jarnej časti futbalových súťaží a tak je v plnom prúde zimná príprava aj v Skalickom mestskom futbalovom klube. Veľkou výhodou je ihrisko s umelým povrchom, ktoré je na kvalitnú prípravu ideálne. Prípravu sme začali 4.1.2017, kde sme privítali komplet káder pre jarnú časť 2016-2017 druhej ligy. Môžem vysloviť spokojnosť v rámci predstavenstva klubu, trenera a vlastne všetkých, ktorí okolo toho fungujú, že sa nám podarilo udržať všetkých hráčov pohromade, nikto neodišiel, čo sme veľmi radi. Po dlhodobom zranení sa vrátil Rado Cipris, potom prišli ešte dve možno nádejné mená, uvidíme, ako využijú svoj potenciál. Jedným z nich je Filip Pankaričan, je to hráč, ktorý je narodený v 93, ročný narodina 93 a pôsobil na Slovensku doposiaľ len 3 mesiace v Slovan Duslo Šala, kde sme si ho vytipovali a priniesli sme ho sem. Druhou posilou je Adam Mesároš, ktorého sme si tiež vytipovali z Veľkého Medera. Bol kapitán Volko Medery, ktorý nás tiež posilní na túto jarnú časť. Verím, že obidvaja hráči naplnia naše ambície vlastne k tomu, aby sme predĺžili s nimi kontrakt aj do budúcnosti. Čo sa týka kádra, tak by som to uzavrel, že ideme do jarnej časti s 20členným kádrom plus 3 brankári. Jeden je vlastne brankár, ktorý sa prichystáva aj s dorastom, aj s nami, volá sa Rudu Bartal. Je to naša mladá nádej. Prípravu budeme absolvovať v domácich podmienkach, nechystáme sa nikam. Máme už pestrenú vlastne s tým sport ligou, ktorú odohráme na umelom povrchu v Brne. Čakajú nás v základnej skupine 3 zápasy. Prvý na zápas v tej Tipsport lige máme Pardubice, druhý Zbrojovku Brno a tretí Znojmo. Ale ešte pred týmito 3 zápasmi cestujeme 11.1. do Karviné, kde sa stretneme s prvoligistom. Potom ďalej vo februári takisto budeme zostávať doma, len to budeme po konzultácii s trénerom riešiť, či budeme hrať na umelom povrchu alebo na prírodnom. Začíname doma s Prostejovom.
Potom sme mali hrať 11.2. so Slovanom, ale Slovan uprednostnil svoju generálku, bude hrať s maďarským Videotónom, kde sa nám troška vznikol taký menší problém, ale to vyriešime v priebehu januára, akého supera si pozveme. Ďalší zápas budeme hrať s Baníkom Ostrava na ich pôde a generálku odohráme v Opave následne na to, lebo my prvé kolo jarné začíname v Novom Meste nad Váhom. Ako by som to zhodnotil, ja si jedine želám za predstavenstvo, za seba a za vlastne za hráčov, aby nám slúžilo zdravíčko a splnili ten cieľ, ktorý máme, a to je postup do najvyššej súťaže. Zahájení tříkrálové sbírky má v Uherském Hradišti už zavedený scénář. Králové s doprovodem krásných koní vyrazí ze sídla Charity přes obě náměstí. Tady vykonají několik zastávek a zamíří přímo k radnici. V letošním roce sice koledníky vyprovázelo slunečné počasí, teplota ale sahala hluboko pod nulu. Ani to ale Kašpara, Baltazara a Melichara neodradilo. Na radnici je pak čekalo tradiční přivítání. Kde jinde by měla startovat sbírka než právě na radnici? Myslím si, že obyvatelé Uherského Hradiště tradičně prokazují velkou schopnost spolupodílet se na financování věcí pro potřebné. Tato sbírka je toho jasnou symbolikou a důkazem a já čekám, že v letošním roce opět občané Uherského Hradiště budou štědří. V loňském roce se dobrovolníkům tříkrálové sbírky podařilo na Uhersko-Hradisku získat pro pomoc potřebným více než 2 miliony korun. A Charita doufá, že zůstane zachován také každoroční fenomén tříkrálové sbírky, tedy to, že se daří vybírat vyšší a vyšší částku. Těšíme se do všech domácností, věříme, že se nám podaří většina obejít a přineseme radost narozeného Krista do všech domovů v našem městě. V samotném Uherském Hradišti vyrazilo do ulic na 40 koledujících skupinek. Na Uhersko-Hradišku pak šlo o více než 400 skupinek. A zatímco začátkem týdne už Charita začíná sčítat výtěžky z menších obcí, koledníci se mohou v ulicích objevovat až do pátku 13. ledna. Teprve potom bude jasno, jestli se podařilo loňskou rekordní částku opět překonat. Z jednej kreatívnej myšlienky vzýšiel nápad a z nápadu čin, vďaka ktorému sa pred 10 rokmi zrodilo Záhorácke divadlo. Okrúhle výročie pod názvom Hon na diváka oslavili divadelníci spolu so svojimi priaznivcami v sobotu 7. januára v Dome kultúry. Záhorácke divadlo oficiálne vzniklo 23. januára 2007 registráciou na ministerstve vnútra Slovenskej republiky. Návrh predložili Jan Hromek, Štefan Mikula a Ivan Fodor, ktorý sa stal zároveň riaditeľom a štatutárnym zástupcom divadla. Na Morave majú v Uherském Hradišti Slovácke divadlo, tak my máme Záhorácke, akurát, že oni sú teda štátny podnik a my sme občanské združenie. Na akú tradíciu si nadväzoval? Na Pala Matoša, na jeho predchodcov a na Anku Gamanovú, ktorá robila Zádrabky a potom robila aj M divadlo. A ja som mal v tom čase divadlo Hon, to bolo také alternatívne. Koľkokrát sme ani nevedeli, o čom hráme, a to už vôbec teda diváci už vôbec nemohli tušiť, o čom hráme. No a týmto Záhoráckym divadlom sme sa trošku priblížili divákovi, že snad nám rozumí v širokých vrstvách. V programe ku guľatému výročiu, ktorý trval vyše hodinu a pol, sa striedali živé výstupy s videoukážkami. Divadelníci sa pokúsili zhrnúť a zhodnotiť 10-ročnú inscenačnú tradíciu Záhoráckeho divadla. Odpremierovali totiž už 15 predstavení, pričom s niektorými vycestovali aj do zahraničia a slávili úspechy aj na súťažiach či divadelných festivaloch a prehliadkach na Slovensku i na Morave. Myslím si, že to je kus roboty, ktorý odevzdali herci, aj tvorcovia, aj profesionálni kolegovia, nielen amatéri, ktorí sa spolu podielali na tom všetkom. Samozrejme, že bez divákov, ktorých sa podarilo naštartovať, asi Romeo a Julio pochopili, že teda sa tu snažíme o niečo
tak začali chodiť. Bez nich by to proste nebolo ono, lebo divadlo bez diváka neexistuje. Pozvanie prijala aj herečka Magda Vášáriová, ktorá spolupracovala so Záhoráckým divadlom na jeho prvej činohre Romeo a Julia. To bolo jedno z najlepších predstavení vôbec Shakespearea, ktoré som videla na Slovensku, lebo na Slovensku sa to vždy hrá tak romanticky a Shakespeare to tak nenapísal, určite nie. Ani v tej angličtine, a v tej záhoráčtine je to predsa len také autentickejšie. Takže aby sa usilovali o tú autentickosť, to je veľmi dôležité, pretože to nikto iný nerobí, len oni. A čo na svoje pôsobenie v Záhoráckom divadle hovoria samotní herci? Ja som vlastne bola hneď na začiatku Záhoráckého divadla, aj keď nie vždy slnko svieti, ale vždy sa to dalo zvládnuť, takže veľmi dobre to zhodnocujem. Ja si myslím, že ja som to dosť tak sa aj, dalo by sa povedať, povyrástol som, dal sa, že popri Jožkovi, lebo Jožko bol takým mojim ťahúňom, že keby nebyť neho, tak to divadlo nebude mať asi aj u nás taký cvenk, zvuk a škoda, že je v Ratošinskom najemnom divadle, ale on sa rád vždy k nám vráti. Odkedy som v Záhoráckom divadle, môj život dostal taký nový rozmer, myslím si, že taký plnší, tak naplno viac žijem. A to divadlo, keď to všetko skončí, padne opona, diváci sú spokojní, to si neviete predstaviť, aký je to krásny pocit. A s tým zaspávate každý večer. A ja som veľmi šťastný, že som sa dožil aj tohoto 10. výročia Záhoráckeho divadla. Prežili sme krásne chvíle, aj ťažké chvíle, ale divadlo žije a ja mám z toho veľkú radosť. Musím povedať, že sme udržali divadlo scenické na celoslovenskej špičkovej úrovni a myslím si, že aj stále patrí medzi tú špičku na Slovensku. Oslavy divadla pokračovali až do rána a nechýbali ani gratulácie. 10. výročiu by som mu zablahožila ešte, aby to bolo ďalších 10 rokov takých krásnych, ako bolo doteraz. Boli to aj nervy, ale keď nervy povolili, nastalo veľké šťastie. Ja minimálne ďalších 100 rokov, a keby som ja z tých 100 rokov mohol ešte aspoň, a to je také želanie, to asi nevyjde, 20 ešte, no. Ja myslím, že nič iné sa ani zablahoželať nedá ako veľa divákov, veľa dobrých hier a Ivanovi samozrejme veľa trpezlivosti, ale takisto tú trpezlivosť prajem aj nám s ním. Ja prajem, aby vznikalo každý rok, každé dva roky krásne predstavenie, s ktorým pôjdete, teda pôjde divadlo po celom Slovensku a ešte aj na Moravu. A aby potom nezabúdali aj na tie deti, lebo tie bábkové hry boli veľmi zaujímavé. Aby mali energiu a nápady a aby hrali v záhoráčtine, pretože to je niečo, na čo ja nikdy nezabudnem a bohužiaľ sa tú záhoráčtinu nie a nie naučiť. Ešte aspoň 10 rokov nech vydržíme. Pomaličky sa už rodí aj nápad na novú inscenáciu. Aby sem to nezakríkel a aby sme nezadrímali na Vavrínoch, tak nebudem prezrádzať. Pravdepodobne o rok. Možno na Troch kráľov. Nechajme sa teda prekvapiť. Po několika letech, kdy ho tužilci v Lužicích poslední den v roce mohli do sytosti plavat, museli vzít tentokrát za vděk jen několika tempy. Rybník Cihlna pokryl led, takže populární akce nebyla až tak plavecká, jak by si někteří z účastníků přáli. Spokojenost ale panovala, protože voda byla skutečně ledová. Podmínky jsou krásné, je zima, voda má kolem 1 stupně, venku je mrazík. Já myslím, že pro nás, pro tužilce, je to nejkrásnější, co může být. Jo, bylo to dneska úplně super. Perfektně, už jsem teda 3 neděle nebyla, už dlouho docela, měla trošku strach, ale dobrý to bylo. Celkem se v Lužicích na Silvestra ponořilo do vody 38 otužilců. Největší obdiv si mezi nimi zaslouží lužický pořadatel. Na svůj koníček nezanevřel ani poté, co při otužileckém plavání na začátku roku 2016 málem přišel o život. Já jsem loni plaval v Pardubicích a dostal jsem srdeční zástavu. A byli jsme mrtví 14 minut. A zakázali mě plavat, doktori, zakázali mě plavat. A já plavu dneska, vidíte sám, na své riziko. Mám kardiostimulátor, ale prostě baví mě to, žiju pro ten sport. Plavci měli pohyb omezený jen na okolí mola, kde byl led rozbitý. Přesto se někteří pokoušeli na něj dostat. Pevný byl ale až ve větší vzdálenosti, což jeden z otužilců názorně dokázal na bruslích.
Výstava Ohlédnutí je mezi fotografy oblíbená, proto se každoročně těší velkému zájmu. Fotky do limitovaných prostor kina Hvězda vybírala z téměř 800 fotografií od 70 autorů, čtveřice kurátorů. Mezi nimi každoročně nechybí Marek Malůšek nebo Michal Stránský. Letos přizvali také básníka, spisovatele a divadelního režiséra Jana Antonína Pitinského a historika umění Rostislava Koryčánka. Společně nad výběrem diskutovali celý den. Někdy to vychází tak, že se třeba i na základě určité přímluvy nebo rozhodnutí hostujících kurátorů ta situace vyvine víc tak, že děláme kompromisy a snažíme se představit autory i v určitých komponovaných panelech. Někdy to vychází tak, že se spíš snažíme třeba dát větší prostor souborům. Výstava byla výzvou pro všechny, kteří fotografují jak amatéry, tak profesionály dokumentující dění v regionu. Mohly to být sportovní a kulturní akce nebo pouze subjektivní reflexe. Co mě překvapilo, byla určitá absence toho, že ti fotografové, nebo vy fotografové, že téměř málo jich fotí úplně obyčejný život, tam nebyly téměř žádné třeba rodinné fotografie, nebo buď to asi třeba umělci nepovažují za něco podstatného, nebo je to opravdu velmi obtížné vyfotit a vůbec dělat umění, to nejobyčejnější je prostě nejobtížnější. Letos je zajímavé na tom to, že je tady hodně mladých autorů a nových autorů. Ono to asi souvisí i s tím novým prvkem, ke kterému jsme se v tom novém desetiletí té trvání té výstavy odhodlali, a to je posun vlastně k té elektronické verzi přihlašování. Součástí vernisáže bylo i ocenění laureáta. Pomyslné žezlo z minulého roku předal Aleš Duda do rukou Dušana Kimra. Podle organizátorů není možné rozsah výstavy do budoucnosti zvětšovat. Chtějí proto i v příštím ročníku prostřednictvím vybraných fotografií podtrhnout identitu regionu a Uherského Hradiště. První premiéra letošního roku ve Slováckém divadle nenabízí veselé dialogy ani pestré kostýmy. Vydává se totiž zcela opačným směrem, k tvrdé každodenní realitě. Marvinův pokoji dnes už klasiku z pera Scotta McPhersona zpracoval režisér a principál divadla Michal Zetel. Příběh rozhádaných sester, které zase po letech spojí až diagnóza leukémie u jedné z nich, je podle režiséra sice velmi závažným tématem, nese v sobě ale také naději a kus poučení. Ono se často říká, že to je o umírání, ale mám naopak pocit, že to je spíš o životě a to životě rodiny, že to je o rodině a poslední dobou se mi to stává jakoby tématem úplně nejzásadnějším jakoby dlouhodobě, že člověk, myslím, že už dneska si každý uvědomuje, že třeba kromě práce taky pěstovat nějaké vztahy s kolegy, byť ne osobní, ale že se těm lidem musíte věnovat. A mám pocit, že se často zapomíná, že se takhle musíme věnovat i sobě navzájem. Já bych si přál, aby to působilo optimisticky, aby v tom byla nějaká naděje, ale myslím si, že to je o nastavení toho diváka, jestli optimista nebo pesimista. V hlavních rolích se představí Jaroslava Tihelková, Monika Horka, David Macháček, David Vaculík, Martin Hudec a Petra Staňková. Roli líjí jedné ze sester, ale svěřil režisér Michal Zetel posile ze Šumperka, Daně Růžičkové, kterou zná už ze svého předchozího působení. Tak jsem to pojmenovala, jakože to je taková poctivá raketa. Jakože se snaží hrozně poctivě žít a že jí to vlastně nejde, no. Taková energetická, jakože panička, nevím, nedokážu to přesně jako definovat. Je to podle mě hodně reálné, že každá rodina má nějaké svoje takové jako tajemství, nebo jak se říká, jako všude něco je, že to vypadá, že ti se mají dobře a ti prostě trpí a tak, tak si myslím, že všude je prostě něco skryto. Jo. Dana Růžičková má ze své role velký respekt, těší ale přijetí zdejších divadelníků a příjemná rodinná atmosféra. A stejný pocit má i režisér ze Zkoušek, které i přes závažnost tématu šly docela hladce. Trochu temnou a lehce depresivní atmosféru hry pak skvěle doplňují i velmi střízlivé kostýmy a scéna Evy Jiřikovské. Diváci ale nemusí mít strach, i v Marvinově pokoji si mohou najít nemálo zábavných momentů, stejně jako v životě.
Kdo by si rád čas od času neprohlížel staré fotografie? Právě díky nim je totiž možné tak trochu vrátit čas. To se teď povedlo i městu Uherský Ostroh, které v letošním roce vydalo vzpomínkový kalendář plný černobílých snímků, které ukazují město i jeho obyvatele od roku 1910 asi do roku 1960. Jejich zvětšené kopie si lidé právě teď mohou přijít prohlédnout i do zdejší zámecké galerie. Občané nám dodali fotografie, které měli doma. A my jsme z toho udělali kalendář a setkala jsem tento kalendář s obrovským ohlasem, zvláště lidé v domovech důchodců, byli z toho nadšení, takže proto jsme uspořádali tuto výstavu dnešní. Město tedy nepátralo v archivech, ale sáhlo do domácích alb, která nabízejí skutečné poklady. Na snímcích jsou už dávno zaniklá zákoutí i zmizelé domy, půvabné snímky dětí i koupajících se žen. Kromě bezstarostných chvil ale fotky zachycují i neradostné okamžiky druhé světové války nebo třeba ničivých povodní. Přiznám se dobrovolně, že jsem tento kalendář dostala já od mé maminky, 2 roky zpátky, vydala to obec Ostrovská Nová Ves a pro mě to byl nejkrásnější dárek. Takže proto jsem přišla s touto myšlenkou i já, že bychom to mohli taky udělat. Trvalo nám to teda 2 roky, ale občané z toho byli pak nadšení, takže to jsme moc rádi. A dokonce nám nabízí další fotky, abychom udělali další kalendář. Město tak uvažuje nad tím, že podobnou připomínku let minulých bude vydávat co 2 roky, a to dokud bude dostatek materiálu. Že lidé v Uherském Ostrohu vzpomínají opravdu rádi, bylo jasné i na vernisáži, kde bylo více než plno. Ostroh na starých snímcích si můžete prohlédnout až do 22. února. Na sklonku minulého roka sa v mestskej športovej hale konali zápasy stredoeurópskej ligy Mevza. Okrem domáceho Spartaka sú tu zapojené aj týmy z Rakúska, Slovinska, Chorvátska a Maďarska. Postupne sa odohrajú 4 turnaje systémom každý s každým. Na Mijave sa hral v poradí druhý turnaj, v ktorom sa domácim podaril v prvom zápase husársky kúsok, keď porazili favorita Hypo Tirol Innsbruck 3-1. Sme nastupili proti obrovskému favoritovi, bývalý účastník Ligy majstrov a družstvo poskladané z viacerých legionárov. Určite bol favoritom, my sme dúfali len v dobrý výkon a chlapci ma tým výkonom veľmi potešili a zahrali sme skutočne na hranici možností. Vychádzal nám riskantný servis, hrali sme výborne v poli, odvážne, dobre sme blokovali, boli sme vo všetkých herných činnostiach v podstate lepší, až to bolo pre mňa zarážajúce, že sme hrali na takej vysokej úrovni tak dlho a v tretom sete nám trošku došla para, ale sme sa schopili koncovke toho štvrtého setu, výborný výkon, skutočne veľmi, veľmi cenné víťazstvo. Vo vyrovnanom druhom zápase podľahli zverenci Luboslava Šalatu Slovinské Ljubljane 3-1. Dnes sme nastúpili opäť proti účastníkovi Ligy majstrov, to je družstvo na veľmi vysokej úrovni na naše pomery. Dokázali sme s ním držať krok v prvom sete, sme hrali tak na takom našom optime, takom maxime, celkom odvážne. V koncovke nám trošku prijalo aj šťastie a potom sme nepochopilne upadli do takého herného krča, kde sme mali taký trošku akoby strach alebo taký rešpekt zo supera, neprimeraný. Nevedeli sme nájsť takú mieru toho priateľného rizika na servise, že kedy ubližovať a kedy ubližujeme sebe, lebo tým servisom sme chceli tlačiť, chceli sme byť nebezpeční. Viacerí pokazili servis a umožnili v podstate superovi zvíťaziť. V čtvrtom sete sme sa opäť vrátili k tej lepšej hre a robili sme menej chýb a náš výkon mal takú stúpajúcu tendenciu. Škoda tam tej koncovky, sme tam mali dvojbodové vedenie, mohli sme ten zápas dostať až do úplného vyvrcholenia v tiebreaku, ale nevyšlo to. Dneska hráli chlapci, ktorí v máji ešte hrali dorastenecké majstrovstvá, aj 4 hráči boli v dorastenecom veku pred pol rokom a teraz hrali proti účastníkovi Ligy majstrov, takže neporovnateľné výkonnostný rozdiel, ale snažili sme sa hrať vyrovnanú partiu a verím, že v tomto trende budeme pokračovať ďalej a toto tým mladým hráčom pomôže, verím, že tvrdý tréning a ťažké zápasy. Naše družstva, ktoré neštartujú v pohároch alebo v tejto MFZ, nemajú možnosť konfrontovať sa s najlepšími družstvami v okolitých krajinách a verím, že taďal to vedie cesta. My sme veľmi spokojní s týmto turnajom, poniekde sme vlastne hrali s dvoma najlepšími družstvami z minulé sezóny v tejto súťaži MFZ, kde v finále hral Innsbruck s Ljubljanou, takže pre nás to bola výborná, ťažká konfrontácia. Akcia výborná, prišlo veľa divákov a veríme, že takéto zápasy nás posunú hráčsky aj organizačne. Tretí turnaj Stredoeurópskej ligy je na programe 13. až 15. januára v Záhrebe. Extraliga momentálne má pauzu, to znamená, že najbližší ťažký dobrý zápas budeme hrať 19. januára po 18. hodine v
soutěží Evropského poháru Challenge Cup proti Mladosti Záhreb.